jdeme učit přistupování k nasednutí. Protože jste mě o to žádali, tak tady mám teďka adeptku, klientku, která se to chce taky s koníkem naučit, takže vám ukážu postup, jakým postupujeme, aby jsme to koníka naučili. Peruš, tak pojď. První krok je, aby vlastně kůň vůbec se naučil přistoupit k nasednutí, tak musí umět vlastně ustupovat od tlaku. Když koně něco učí, tak jsou vždycky nervózní, jako zase, co zase, tak jako pohladkám, uklidním, když se nic neděje, dobrý, stojíme, jsi šikovná, super. Proto pracovat i s tím uvolněním. Jo, a protože ona je v tomhle tom fakt šikovná, jo, a je mnoučka, tak jdu na druhý krok. Teďka jsme koně učili, že má jít od tlaku, od nás. A teď vlastně toho koně učím, že má jít ke mně. Super, a mám ji u sebe. Buď. Ještě než dokoukáte tohle video, tak bych vás moc ráda pozvala na moje aktuální kurzy, které jsem vypsala teď na jaro. Jeden se bude konat u nás tady na ranči a druhý na Slovensku v Galantě. Pro více info jděte na www.horsemanshipslenkou.cz. Pořád chci po tobě, pojď tady, pojď tady. A trošku se mi ještě pomohla hlavou od sebe. Lidi dělají tu chybu, že prostě najednou s tím přestanou. Koním začne utíkat, přestanou. Tohle to jednou zopakuju, abych se ujistila, že opravdu rozumí. Dalším krokem jsou nastupovací schůdky, jo? Tohle to mám provizorní nastupovací schůdky. Jo, protože jsme se dostali do nějakého neporozumění, takže jsem se zase vrátila o krok zpátky. Vysvětlit, udělala dobře, pochválit, dát pauzu. Výborně. Výborně. Ano. Jo, šikovná. Úžasná holka. Ano. Ano. Good. A teď paní majitelka, zkusíš si? Krásný. Hezký. Šikulky. Umíme další novou věc? No, vidíš to, jak se dá za jednu lekci naučit další nová věc.